Lidi, tohle je to smutný video, že dneska si musím restartovat to kabok. Samozřejmě nejdřív si vyndám všechny věci z toho domu, což znamená všechny z toho domu. Ach jo. Z toho prostě baráku, který možná znáte. Ten barák jsem udělala skoro od Zoidworld. Jo, vidíte, že je fakt plný, je fakticky hezký, jo. Ale já nechci ztratit ty věci. Tuto klidně ať si ztratím, ale tuto pak už neseženu. Takže já si tady musím říct všechno, co bych už nesehnala. Jo, já si tady vezmu prostě krabice, budu si jich muset vzít hodně. Třeba tak klidně až 4. No, takže ty věci, tu si tam klidně nechám, protože ty furt seženu. Tak. No. Bohužel prostě už je to tak, protože mě se to prostě nějak buglo. A tak no. Tu ty bubble-teačka taky nepotřebuju. No, takže tady zase jméno. No. A ty krabice teďko vezmeme nahoru a prostě tam si taky hlavně a jo, jsem z toho vyhla, no tak to je hlavně oblečení prostě. Není to teda až zas tak smutný. Není to o žádný smrti, že jo. Takže to není smutný moc. Ale jako když se s tím člověk dá práci, tak holt jako no. Bohužel. Tu ty věci. Zatím se vezmu ještě tuto krabici. Oblečení. A různé věci. Samozřejmě zvířata, tuto, mobil, zvíře, šup, šup, šup. Co to tam furt vejde? To je divný. Tak. Hop. Oblečení. No, bohužel, no, prostě někde se s tím člověk holt musí smířit. Takže když se mu to bugne, tak holt se mu to bugne, no holt. No, prostě. To ty věci, že jo. Už se mi to ze mne vejde. V tom boťu něco je? Jo. No. Hold. Bože. Dníček se mi tam taky nevejde, že jo, už takže si musíme vzít takovou krabici. Tak. No. A nový krabice. Tady máme ještě nějakou věc. Si nahážeme tuto. A ještě tuto. Hlavně tuto, že jo.
Tady nechci, abych ztratila, protože to už bych taky, že jo, nesehnala. Novou krabici. Tak. A máme tady všechno uklizený. Hold. Prostě musím. No, všechno už je to uklizený. Nic tady nemám. Fakticky nic. Tu ten polštář, to je jméno. No, a teď jenom pojedeme do jedničky. Už jsem, jo, dáme tam ty lidi. Tak, buďte se mnou, vždycky. Tuto nepotřebuji. Mám všechno zkontrolovaný. Jo, v koupelně. Jo, i v koupelně. Jo. No, já prostě zapomínám na to, že se ten dům pak budu muset dělat znova. Ale mně je to jedno, protože už bude jiný dům. A máte se na co těšit, že bude jiný dům. Jo, takže teď jdeme hezky tam. Mezi jdeme brečet. No, 10. A mám nový tokabuka. Já se na to podívat, protože já jsem fakt úplně vyděšená. No, přesunulo mě to k tomu baráku, protože, jo, jestli to nebude nový, tak jako, já nevím. Že by. Jo, lidi, stačilo to jenom rozsetnout a je to. Lidi, božel, hry byl barák. Jo, ale aspoň mám konečně ty věci. Tak čau.